dostanete 25 až 50 zákaznických objednávek. To znamená, že dostáváte 20% z nově příchozích objednávek, ale to hlavní, že se vám doživotně dvojnásobí kredity. To je to, co je tady výjimečné, že to můžeme mít tu cestu trošičku jednodušší. Zároveň získáme 100 euro měsíčně, tak já bych chtěla poprosit ty z vás, kteří dosáhli nově A týmu, aby šli sem k nám na stage. Prosím. A já když jsem ho viděla poprvé, tak jsem, já ty tři